Tu n'en vis pas là-bas. Heroes Golden. Dobré ranko. Tak jsme na chystaní. Jako si se odlehčili. No, my jsme to tam vyházeli hodně, no. Já se vnáším teďka. A jste se jako si odlehčili. Ty tam měl stál ten jeden? On už jel pro auto. Ano. A já jsem se tak on potom jenom na vás cinkne a... Akorát on hůř slyší, tak se nelekej tedy bývá. Hej, už, on, už se mu těžko chodí, to bylo na něm vidět, že už. A tak on není zvyklý, on jako nejezdí ani na kole, ani neběhá, ani nic, takže takový jako... A i na bicykloch jezdí? Tak jako, hlavu. Jak to, no. A i na běžky? Na běžky, jo. Teďka, na běžky, jo. No, na běžky, jo, ale u nás býval sníh. Nebyl sníh, že? My jsme ho Olomouce a... Třikrát, jsem prostě, dvakrát. Jediný sníh, co je, tak je na Věseníkách a to je prostě 100 km od baráku, takže to je... A pak dálnice, letos to bylo prostě fakt 14 dní a vidí jak... Aha. Asi z této strany budete no. Sedět tam, tak já půjdu do spolujezdce. Jedeš s náma, kámo? Řidič? Saně, boj ty. Vůbec. Počkej, mini. No pojď, jdeme tam. Čau. A paní, děkujeme. A třeba někdy. Zare za oreď. Ještě chodí aj na čičmo.